A co s tím? Vy jste předložil řidičský průkaz, silniční kontrola. Nemám. Nemáte u sebe řidičský průkaz. Nemám. Tak mě prokažte vaši totožnost. Nemám. A vy mě prokažte vaši totožnost. Já mám tady osobní evidenční číslo. Ale evidenční číslo, jestli máte tady ty falešné znaky, tak jste vůbec někdo, kdo může vůbec zastupovat policii? Jo. Tady je SROčka. Jo. Myslíte to? Takhle? A já s váma nebudu mít takovouhle debatu nějakou. Jakou takovou debatu? Mluvíte jak z nějaký jiný planety, pane. Jak to, že? Vy máte ičo? Já normálně říkám policie jménem zákona, prokažte mi vaši totožnost. Jakou? Rozuměl jste tomu? Jakou? Jakou totožnost? Vaši totožnost. A tak mi prokažte mi, prosím vás. Nebo mě řekněte vaše jméno, příjmení, datum narození. Prokažte mi teda vaši totožnost. Vy jste podezřelý přestupku. Že vám nesvítí pravé zadní světlo. Dobře, no tak asi je to teda nějaká mechanická závada, tak pokud ji budu moc odstranit na místě, tak ji odstraním. To je dobrý, že jste mě to upozornili, protože to normálně to svítilo. Ano, děkujeme. Dobrý, jo. Pane, ale poslouchejte, za prvý tohle vůbec není nutný, co tady vedeme. Jak to, že ne? Vy jste firma, pánové. Prosím vás, co vy tady vykládáte? A vy to nevíte? Vás vy nevíte? Vy jste hlavně povinen. Já nejsem povinen, vy jste taky povinný. Vy jste taky povinný, prostě. Ano, jo, jsem plný, já si svoje povinnosti plním, já mám evidenční číslo viditelně. Jo, firma. A víte o tom, že já jsem firma, tak co říkat, co můžete. Víte o tom, že firma vůbec nemá používat nějaký jménem zákon a zákony? Znáte článek 23, 32? Já jsem rád, na kameru. To, na tomhle se jednou někdo pobaví teda. To se pobaví. To se baví. A vlastně nad váma jsou nadřízený. Mm-hmm. Jo, je to aliance vojenských sil? Ty můžou tohleto říkat. Pane, já mám takový pocit, že u vás provedeme hlavně dechovou zkoušku. Já jsem úplně střízlivej. No, takže pane řidiči, teď si vystupte z vozidla. A připravte si doklady ke kontrole. Já nemám doklady. Nemáte doklady? Nemám. Tak v tom případě jste povinen poskytnout součinnost ke zjištění vaší totožnosti. Ano, já to vím, já to znám. No. V případě, že byste mi odmítl poskytnout součinnost. Já vím, co by mě čekalo. Jsem oprávněn vás předvést ke zjištění totožnosti. Pokud mě omezíte na svobodě. Já vás poučuji o tom, že to může dojít i v případě donucovacích prostředků. No, tak já použiju obranné prostředky. No vy jste firma, pánové. To se na mě zlobte, nebo jak chcete. To jsme zase dlouho nezažili něco podobného. Jak chcete. Zase to musí být samozřejmě takhle prostě úplně vyhnaný, naprosto zbytečně do extrému. Je to, dobře. Aby pán teda ukázal doklady. Dobře, takže, může se stát, že mi nesvítí světlo. To se stát může. To může presknout. Takže budu součinej. Jo, tam nejste sám. No nejsem. Tak. Takže buďte součinný v první řadě. Václav Hrčinger jmenuje. Kdy jste narozen? 66. Ale vy byste se měli taky legitimovat. Protože tady ty označky, co máte na rukávu, viděli jste, jak vypadá originál? Já v práci vystupuji pouze pod služebním číslem. A vy máte právo si ho vyfotit nebo napsat. Já to natáčím. Jen ho natáčíte, to je celo v pořádku. Já to natáčím, to natáčíte taky, ne? No. Ale vy fakt jako nemáte žádný práva tady ve firmě. No nemáte. A proto tady mám napsaný policie, pane, abych s váma nemohl vůbec nic. Ale to je korporátní policie. Korporátní. Vy chráníte vlastně, pane. Víte, co byste měli? Měli byste prostě jít. My víme, co bychom a pozatýkat. Měli. Máme napsaný v zákoně, co bychom měli. Ale vy nemůžete používat tyhle ty zákony. Vy nemůžete používat státní zákony jako firma, to přece není to možný tohle. Já se teda podívám, jestli souhlasíte s fotkou, pane. To naštěstí už máme i takový technologie. Ale jo, to můžete mít. Ukáže i fotku. To můžete mít. To vypadá v pořádku. No. Ještě pro kontrolu údajů, pane. Celý vaše rodné číslo? 66, 12, 21 a zbytek říkat nebudu. Nebudete. Protože to nahráváte. No, já nevím, protože vy jste korporát, jo, já to nahrávám a nebudu to... Dodáváte trvalou adresu? Veselé. Kolik? 144. 144, to je kde, prosím vás, jaký okres? Děčín. Děčín. Kde jste se narodil, v jaký obci? Žatec. Jste, pane, rozvedený, nebo jste...
Co je vám do toho? No já se ptám, abych dostatečně zjistil vaši totožnost. No tak si to zjistěte. Já už vám dál vám říkat nic nebudu. Nebudete říkat, pane. Já jsem byl součinej, moje jméno a datum jste dostali. Dobře, takže doklady nemáte? Nemám. Dobře. Takže já vás poučuji o tom, že jste povinen. Nejsem povinen. Při silniční kontrole jste povinen policistovi ukázat doklady. Nejsem povinen, ale vy jste korporát. Vy jste korporát, vy můžete dělat akorát tak v ochranku Fialovi. Tak to je. Ale s ochranou službou. Tak to je. Ale kdyby jsme byli stát. Kdyby jsme byli stát, za první jsme republika. My jsme ještě Československo. Pane, tohle to si někdo udělal. Podívejte, jako, který si můžete víc doma, někde s někým jiným. Ale vy jste ale firma. Jestliže... Takže uděláme to následovně, pane. Nemáte teda přiřízení, nepředložíte... Já jsem to ztratil. Ztratil jste to, takže určitě jste zažádal ztrátu. No, dneska jsem to ztratil. A kde to dneska nahlásím? No tak, že jste to dneska ztratil. Vy nesmíte řídit bez dokladů, tečka. Co nesmím řídit? Jak to, že ne? Takže, vy říkáte, že máte, že máte, že máte, pane, že máte. Já jsem je ztratil, někde jsem je vysypal, já nevím, já jsem ráno poslýchal. Bez dokladů, rozumím tomu správně? Jak řídím bez dokladů? No, tak je asi nemáte, jestli no, když máte svůj registr, ne? Mám, tak tam asi to tam vidíte. Předložit. Ale když jsem je ztratil, jak to mám udělat? Ještě technický průkaz nepředložil pán. A jak to mám udělat? Ale jak to mám udělat, když jsem někde vysypal úplně všechny doklady? Všechno, i peníze. V pořádku. Takže řídíte bez dokladů. V pořádku. No a co jako? To nesmím řídit? No, přesně. To nesmím řídit jako? Přesně tak. Na doklady to nejezdí, ne? Na doklady to nejezdí, no, máte pravdu. Tak, pane, ještě, teda, tímto vás vyzývám k provedení dechové zkoušky na přítomnost alkoholu certifikovaným přístrojem. Podrobíte se nebo se nepodrobíte? Můžu se podrobit. Já jsem nic nepil, já jsem čistý. Tak to je v pořádku, najedom to strupku. Jo, dobře. Já jsem čistý, takže jako... Pořádku. Nemám s tím žádný sebemenší problém. Pokud u vás nebude prokázán alkohol, tak v pořádku, počítejte to, čeho jste se tady dopustil. Já tak... jsem se ničeho nedopustil. Dobře, já vám tvrdím, vy se dopouštíte. Že jste podezřelý ze spáchání přestupku. No, vy jste taky, ale... Technický jakýho přestupku? Jakýho přestupku? Prosím vás, já budu mluvit s váma, ne s někým po telefonu, jo. To ještě jednou vám to řeknu, pane, a naposledy, jo. Vy jste povinen při silniční kontrole předložit doklady potřebné k řízení a provozu. Ne, řidičský průkaz, osvědčení nebo osvědčení o registraci vozidla. Vždyť jsem vám říkal, že jsem to ztratil. Že jsem to ztratil. Kvůli tomu, že vám nesvítí zadní světlo na vleku. No dobře, to se stát může, ne? Vždyť je to materiál. Ale je to vážná závada v noční době, takhle, jo? Je to jenom materiál. Jaká vážná závada, tam nesvítí žádný světlo. Mně praskla žárovka. Jedna. Jo, asi na vleku, jasně. No. No ale tak svítíš furt, ne? No svítím, jednou samozřejmě. Žárovka. Samozřejmě, jak mě zastavili a začali tady na mě machrovat, ne? Že prý ho odvedou, na zjištění totožnosti a podobně. Takže provedeme tu dechovou zkoušku, s kterou jste souhlasil. Tady budete po dobu tónu foukat. Výborně. Dal jim doklady? Ne. No, když jsem je ztratil. Nula promila. Já to vím, ne, tak vám nebudu říkat. Proč bych vám lhal? Proč bych vám lhal? Bude oznámeno správního orgánu, to je všechno. Jo? Budete se chtít to na místě vyjádřit? Ne, dobrý, dobrý. Nebudete se vyjádřit, v pořádku napíšu to do úředního záznamu. Ale vy počítejte s tím, že když jste firma, my nemáme spolu uzavřenou žádnou dohodu, takže si ponesete následky a ničím jsem nesouhlasil, maximálně jsem souhlasil s foukáním. Řádku, tak jste nesouhlasil. Já to nahrávám. Napíšu. Podívejte, mě už 18 let někdo takhle vyhrožuje a pořád jsem tady. Ale já nikomu nevyhrožuju. Já jenom říkám, když vy se vozíte po mně, já se budu vozit po vás jako SROčku. No, šli do prdele, buzeranti. No, takže... Vláda do Velikonoc do 10. dubna nepřijme všechny naše požadavky, tak jak jsme je formulovali na tiskové konferenci 7. února, a nebo tato vláda nepodá demisi, pak 16. dubna se sejdeme tady znovu na Václavském náměstí a tato akce přímo přejde v blokádu vládních budov,
která bude trvalá až do té doby, dokud vláda neustoupí!